Dobrý večer, vítejte na pozápasové tiskové konferenci. Poprosím oba trenéry o zhodnocení zápasu. Začneme tedy u hostů. Tak já bych řekl, že to byl klasický zápas začátku sezóny, kdy obě mužstva mají hodně sil, hodně se bruslilo. I když si myslím, že ta hra byla trošku neukázněná z obou dvou stran, potom to bylo hodně rozkouskovaný, hodně oslabení, hodně přesilovek. A bychom akorát dali 3 góly Slávy a jeden, proto jsme vyhráli. Děkuju. Nyní hodnocení domácího trenéra. A z našeho pohledu, samozřejmě jsme chtěli vyhrát první zápas, ale myslím si, že jsme byli zbytečně nervózní a zbytečná křeč tam byla. Pouze nějakých pár minut jsme hráli to, co jsme chtěli. A pokud nedáme góly z přesilovek, měli jsme jim 9, tuším, tak nemůžeme pomýšlet na vítězství, takže Ústí zaslouženě vyhrálo a my jsme si to dneska nezasloužili.